nechce stát. Tě se bojím, že jsem třeba neustála, ale... ahoj. Já chci vlastně mluvit, jak jsem se dostala k improvizaci. A musím začít dětství, protože tam začne všechny traumata. A já mám také jako, já bych chtěla začít takovým axiomem, abyste si nemysleli, že všechno házím jako na ostatní nebo na rodiče. Tak já jsem přesvědčená o tom, že svý rodiče si vybíráme. Takže pak nemáte nárok píčovat, jakože... prostě, vás zkazili, nebo že za to můžou oni, jaký jste, nebo co máte to. A vlastně... jenom tady papír. Jakože improvizuju, ale podle papíru. První věc. Jo, a vlastně u nás doma se jako o určitých věcech jako nemluvilo. A ty věci byly sex a vztahy. A máma, vždycky jsem se něco ptala, tak třeba řekla, přinesla jsem rohlíky a mlíko. A vlastně, třeba když jsem se ptala, jak děti přicházejí na svět, tak mi dala knížku, deváká kapitola, jako o květinkách a včeličkách a motýlkách. Já jsem vůbec nepochopila. Tak mi pak koupila obrázkovou knížku. No a vlastně, jakoby tady v tom, že o nějakých věcech se jako nemluví, tak jako to ve mně vypěstovalo taky jako stud. A ten stud vlastně, jo, ještě jeden zážitek mě formoval. A když dávali v televizi Miss, tak já jsem řekla, že bych taky chtěla být Miss. A máma mlčela, tak mi z toho zbyl taky rozpačitý pocit. Tak já jsem ještě jako by nějak neanalyzovala. A vlastně pak jsem přišla do puberty a měla jsem strašně moc bedřichů na tváři. A jela jsem do na tábor na 3 týdny, to bylo bezvadný. A tam právě byl jeden kluk, jmenoval se Ruda. A ten mi řekl taky jako moje životní moudro, kterým jsem se jako držela. Že mě jedno, co říkáš, hlavně něco říkej, že to je legrační, když to nedává třeba smysl nebo tak. Což já nevím, vlastně je dobře, že jsem se držela tohle moudra. Ale ne, nicméně, jakoby, že já jsem vlastně pak tu svoji hodnotu začala jako stavět na tom, jako že třeba, že jsem třeba zábavná nebo tak. A vlastně třeba nejsem, jo, ale jako já jsem to na tom začala stavět. Jakože tady se nebavíme o objektivních věcech, ale o tom jako mém vnitřním. A vlastně... co jsem chtěla říct? Tady mám napsaný. Major, týčí tábor, bedřichy. Jo, ne, ale že jsem vlastně tu svoji jako sebehodnotu začala zakládat na tom, jak moc se mi lidi smějou. Což je jako trošku bizarní. A hlavně vás to hrozně jako limituje a dává vám to hrozný hranice. Když se dostávám tady k tomu tématu. Protože prostě za prvý to strašně jako řežete, tak jako, je to takový jako mírodonutilovský koncept prostě toho života. Jakože neustále se čekáte na svůj moment, až protlačíte nějakou připravenou historku. Úplně prostě vůbec nevnímáte, jenom prostě se zachycujete. Jako. Takhle jsem jako docela dlouho jela. A do toho jsem se jako vlastně vnitřně stydila a vlastně mi přišlo jako snažší jako tímhle to nějak převálcovat prostě. A docela to jako zabíralo, člověk je třeba trochu, nevím, lidi mají pro ně jako slabost, ale vlastně třeba není úplně šťastný. Nebo prostě fakt jako to je takový to, jak v Čundrkám, tady jsou ty decibely. Tak vy vlastně fakt měříte jako život prostě tím hlukem smíchu. A strašně to bere podle mě energii i těm ostatním lidem, protože jakoby humor podle mě je strašně jako vděčný v tom, že vy můžete jako v té srandolíně jako říct věci, které by třeba normálně to druhého se dotkly, nebo můžete becpat někomu názor, s kterým nesouhlasí, ale v tom smíchu o něm začne přemýšlet nebo tak. A já jsem to používala jenom tak, jako aby se jako ubezpečila o té své hodnotě nějaký. A
tak vlastně už jsem za polovinou. Jo, tak jsem došla k tomu, když jsem má ve Španělsku, že budu bavit lidi. Tak jsem šla na konkurs na stojáka a chtěla jsem vám tady pustit, jo, a vzali mě z ulice a dostala jsem se do televize s takovým jako, já mám tak jako random život, jakože ani vlastně nevím, proč to bylo vtipný. A tak jsem vám to chtěla pustit, ale že jsem měla původně koncept, budu pouštět videa a nebudu moc mluvit, ale tak mi to přišlo chybu. A tak jsem to chtěla pustit, ale ten jako můj stand-up spočíval víceméně v tom, že jsem přišla a řekla jsem, kamarádky mi radily, abych tady jako hlavně nenosil, já už se nepamatuju. No prostě bylo to něco s koláčem, já jsem pak zvedla ruce a haha, koláče. No. A že jsem pak vyprávěla o tom, že mám, že jsem chodila do oddíla, měla jsem přezdívku Tráva. To byla pauza na smích. A jo. O tom už jsem mluvila. No ale jakoby teďka jsem nějak, jo, hranice, nahý divadlo. Jo, ještě jsem mezi tím dělala nahatý divadlo jednou. Což bylo jako pro mě extrémní, že jsem se strašně styděla, že jsem měla z domova prostě, že o tom, že to je všechno tabu. Všechny ty věci, jako, já jsem se třeba i styděla, když jsem byla malá, když se dva lidi líbali v televizi, tak já jsem se neuvěřitelně styděla. Což jako je hrozný, protože to život vám to nedá úplně zdravej, prostě nevím, vklad. Ale jo, tak jsem hrála to nahatý divadlo, asi aby člověk si jako dokázal a vyšel do toho druhého extrému. A hráli jsme to v Nodu a teďka to jsem vám taky chtěla ukázat na YouTube, záznam z toho, i když možná buďme tady rádi, že není tady Wi-Fi. Ale tam bylo jako zajímavé to číslo, že to je nějaký záznam Alternativa TV a nějakého prostě studentského divadla a má to 53 milionů shlídnutí. Což se asi tady nepodařilo ani jako kapele Lucie, nebo tak. Takže jako jsme vlastně takový, nevím, celebrity, neznámý. A je tam hodně komentářů od černochů, proč ty kluci mají tak malý penisy. Ne, proč to říkal? Taky ta věc, co už nemáte dodávat. Jo. Jo, pak jsem ještě chtěla říct, jo, ještě o těch hranicích, že když jsem byla malá, tak jsem taky neměla jako hranice moc, mi nedávali doma a že to není dobrý, že pak nejste moc odpovědný. Já jsem dělala třeba dva reparáty z matiky, jenom kvůli tomu, že, a pak jsem se na ní učila 5 hodin a prostě naučila jsem se to, ale jenom proto, že prostě, nevím. A pak ještě v životě vždycky jako jsem se pak měla tendenci se zadlužit a tak. A jenom jako jsem vám chtěla říct, že já třeba děti nemám a nechci jako vám radit, ale jestli budete mít někdy děti, tak jim dávajte hranice, jinak se zadluží a třeba budu muset opakovat roční. No. Taký jako moudro. A jo, tak jsem dělala to na stáka a díky bohu to nevyšlo, protože to bylo jako random a myslím si, že bych si o sobě strašně myslela, že mi bylo 23 a že to vyšlo jenom teda jednou. A pak jsem dělala to na hatý divadlo, pak jsem začala dělat slam poetry trochu a vlastně už taky tím, jak jsem jako trošku stárla a trošku mi přišlo jako právě zajímavější to, když jako je vám jedno, jestli lidi se smějou nebo ne. A že vlastně můžete pak jako hrozně experimentovat a můžete si zkoušet věci a v tom je to jako vlastně ta zábava. A v tom je ta zábava i pro vás, i pro ty ostatní, nebo aspoň jenom pro vás, nebo se učíte žít prostě s pocitem trapna, jako to je jedno, prostě nějak to jako, ale je to jako zajímavější. Tak jednou jsem měla koncert na slam poetry, který jako byl o komunikaci a ten slam se jmenoval Pager. A já jsem vlastně celou dobu jenom říkala čísla, protože, no, 3 minuty. A pak jsem říkala i čísla z patra, nejdřív mě jsem je četla a pak jsem improvizovala. Jo, pak jsem ještě jednou měla červy v baťohu, tady mám.
To je o té zodpovědnosti. Že, a o tom, že jsem jako pro mě bylo těžký řešit věci někdy. Že jsem prostě nebyla schopná řešit, že mám skvělý velkovat. To mi tam prostě vojevaly rohy všech učebnic a já jsem tam prostě červu. Jako pak milion červů a pak jsem se bála spát v pokoji, kde to ten baťoch. No, tak učte děti zodpovědnosti. A, no, ale vlastně pak jsem začala mít takový to schizma, že vlastně vy cítíte, že jako to bavíte ty lidi jako kvůli tomu egu, nebo že chcete prostě taky jako nějak dostat to uznání a máte nějaký vzorce, na kterých fungujete. A vlastně pak jsem si začala myslet, jako, že to vůbec nemám dělat a že prostě tak jsem trošku jako chtěla vylít jako dítě i s vaničkou. Se tak říká, já nemám dítě ani vaničku, já nevím, jestli to někdy zkoušel, jestli to jde nebo nejde. A takže vlastně... Takže já jsem vlastně usmrtila to dítě. A vlastně tak jsem úplně jako přestala to dělat, protože jako já i z toho mám jako vlastně, já mám jako trauma třeba, jako být na pódiu nebo být ve středu pozornosti. A vlastně nebo nemám, myslím si, že se o to, jakože je zbytečný se o to snažit jako na sílu, protože to je hrozně tak na sílu. Mala ty koány tepat, kdyby bylo tam, jo, ne kam. No to je jedno. A už budu končit. Ale já jsem jenom vlastně chtěla říct, že vlastně ta improvizace, že jsem ji začala dělat kvůli tomu, jakože jsem si říká, že už nechci fakt jako vůbec se soustředit na to, jestli to někoho baví nebo ne, ale fakt to dělat z takový té hravosti a taky proto, že mě nebaví dělat něco sama a já mám i jako v numerologickém rozboru, že jsem jako člověk do dvojice, že jsem tak jako Moskovec a Verich nebo tak. To tam nemám, ale to jsem si jako vyložila, že mě vlastně to začalo jako bavit a vlastně pak jsem začala po škole pracovat. Rok jsem měla problém sehnat práci a dělala jsem třeba hostesku, že jsem předváděla sušák na prádlo v hobby marketu, což byla nejhorší práce ever. A já jsem měla strašně kocába a musela jsem furt věšet věci a sundávat věci a tvářit se u toho strašně jako, že to je super. Já už fakt končím. Jo, no a pak jsem začala dělat tý reklamně. A tady, to jsem nějakou bezvadnou šéfu, která je tady, a já to jako neříkám, bych jí lezla do zadku. A my jsme spolu začali dělat, my jsme spolu jakoby vymysleli, nebo ona přišla s takým nápadem, že bude dělat sitcom o tom, jak podřízená šikanuje svou šéfovou. Tady byla taky pauza na sní. Tak jsme ho udělali a bude se, ten jsem vám taky chtěla pustit. Tak můžete být smutní, že ho neuvidíte, protože tady nefunguje počítač, teda internet. A ten seriál poběží na kanále CS Film. Myslím si, že mezi pořady o paranormálních jevech, takže ty podle mě budou dost vyjevený. A kdybyste to viděli, tak jste taky vyjevený. A já jsem to chtěla něčím zakončit. Jo, a vlastně proč chodím na improvizaci? Vlastně mám to nějaký prozaický, že jsem trochu gumička, nepamatuju si věci. Když jsem jednou přednášela báseň o lásce a vitrioli od Václava Hraběte, která je hrozně smutná, tak se všichni strašně smáli a říkali, že mám cimermanovský pointy a já vlastně nevěděla, že improvizuji, já myslela, že jí mám naučenou, ale jako nejsem schopná se naučit věci a jsem líná se učit ty věci, proto improvizuju, takže vlastně ono to nakonec velký úvod se smrskne tady do toho. Já nevím, jak jako neodejít nerozpačitě. Jenom vlastně tak v té práci jsem byla taky trochu clown. A on vás pak nikdo nebere moc vážně, tak jsem to pak stáhla tuhle roli trochu. A utlumila se a už jsem normálnější. A už umím mluvit, umím třeba říct, jo, nejsem taky autista na tom mluvení.
Někde taky. Jak bych mohla skončit jako autista? Teda já tak neskončím. No, já nevím. Jak se má končit? Jo. Děkuji za pozornost.